Čau, čau, já vás zdravím u druhého dílu Redstone návodu typu Atteriku. Tak a v dnešním díle jsem si chtěl pro vás připravit, a taky jsem si připravil takový jednoduchý obvod a je to bazén. Takže v takovémto stádiu, já si jenom stlumím zvuky, kdyby náhodou, aby mě bylo vůbec slyšet, takže v tomto je to vlastně zavřené a vypadá to velmi zajímavě. Ale po zmáčknutí páčky se nám ta voda takhle tam rozlije a máme potom vlastně nekonečný zdroj vody. A je to velmi jednoduché na postavení. Vidíte, takhle. A zase se nám to zaplní. Takže začneme tím, že si vykopeme jámu 4 bloky hluboký a 7 široký a dlouhý je to 9 bloků, takže já udělám střih, protože to bude docela dlouho. Jsem zpět a není to hluboké 4 kostky, nejbrž 3. A už jsem si tady předchystal okraj zlibovaného bloku, jenom abyste věděli, že je to takhle ohraničené, že to bude tak veliké. A vidíte, jsou tady 2 bloky, takže jsme vlastně kopali ty 3 bloky hluboké. Tak, a teď se dostáváme k redstoneové části. Takže jako první si potřebujeme navést tady 3 sticky pistony. Takže 1, 2, 3. Tak. Teď tady takhle se to vykope. Tady se sem 3 repeatery. Tak. A zatím je tady tak necháme. A na to se dají jakékoliv bloky. A tady se dají takhle repeatery, aby směřovali do toho pistonu. Tak, teď tady se dá redstone torch. A teď za sebou to tady takhle budu muset zadělávat. Tak, teď jsem si napojil první redstone. Ten se dá sem do prostřed, protože tady tento taky musíme navést, že jo? Jinak by se nám nevysunul, to bychom samozřejmě nechtěli. Tak, a navedeme si druhou řadu těch pistonů. Zase z repeatery. A dáme za ně redstone. A tady opět dáme redstone a repeater. A spojíme to jednoduše redstonem. Úplně jednoduché. Tak, teď já se tady jenom podkopu. A tady, takhle, se to nesmí spojit, to znamená, že já tudy má vyletím a tady se tohle zničí. Jinak bychom dostali hodiny a pořád by nám to svítilo, což by jsme teda bylo vytažené a nešlo by to zpátky. To by jsme zase museli dojít a rozbit tyhle 4 bloky redstone. Tak, teď já se pokusím vám nějak vysvětlit, jak tam dovedeme signál. Takže jednoduše sem dáme blok, na to dáme redstone, teď si vylítnu nahoru. Sice se to dělá v kreativu lépe, ale i v survivalu se to dá v pohodě zvládnout. Tak, teď na tady tento redstone se dá tady blok. Víte, že je to pouze jeden blok pod tím. A když na to dáme páčku, tak ta páčka napájí ten blok a ten redstone je na tolik chytrý, že si od toho bloku vezme signál a normálně se nám to vysune, takže vidíte? Ale ty prostřední 3 jsou ještě spožděné, takže každého dáme na 3 tiky. Takže od vás se to posune. Teď se to vysune všechno zároveň, což my jsme potřebovali. Tak, teď se tady udělá další řada bloků, které už budou takové, abyste věděli, že je uvidíte vevnitř. Tak, já si to tady zadělám těmato blokama, je to absolutně jedno, já chci jenom vidět, že kde mám vysunovací plochu. Tak.
teď kolem dokola se takhle dá zase nějaký blok. Já používám světlé dřevo, protože je hezké. Takhle. A teď do každého rohu se dá blok. Vidíte? Do každého rohu. Tady se dá doprostřed blok, tak taky. A sem se dá taky doprostřed blok. Tak, teď si vezmu kyblík s vodou. A vždy do každého se dá voda. Takto. Jednoduše. A už jenom sem. A vidíte, jak se nám ta voda pěkně zacelila. To znamená, že se nám prostě... Nebo je to plný blok, tak bych to řekl. Tak a teď už stačí jenom tohle zadělat. Já používám tyto half slaby, aby to bylo hezký, protože kdybych to zaplnil něčím jiným, tak to nevypadá tak vzhledně. Tak a teď vlastně máme už funkční bazén. A mimochodem můžete tady místo tady těch dřev dát schody, tady tyto světlí třeba. Ale musíte si dávat pozor, že už když to máte hotový, tak se to může vylít. Tak, takže zhruba takhle to může vypadat, nebo to můžete natočit ty schody, vypadá to taky dobře. Tak, to je asi ode mě všechno, tento tutoriál byl sice takový asi delší, ale principiálně je velmi jednoduchý. Takže nezapomeňte dát like, pokud se vám to líbilo, odběr, abyste mohli sledovat další a další mé návody, redstone návody, typy, triky. Tak a ode mě je to vše. Takhle to funguje. Je to úplně stejný princip jako tady. Akorát tady máme jinačí bloky. A já se s vámi loučím, doufám, že se vám to alespoň trošku líbilo. Prosím, napište do komentáře, jestli se vám to líbilo, nebo jestli chcete něco změnit, nebo jestli byste chtěli další díl, a pokud ano, tak napište návrh, co bych měl točit v dalším díle. Tak jo, díky, že jste zhlédli tohle video, já se s vámi loučím a čau.